Dobrý den, ráda bych vás zde přivítala jménem celého našeho týmu. Jsme žáci 9. A z první základní školy tady v Mostě. Já jsem Veronika Fischerová, tohle je Natália Anclová, Eliška Fáberová, Dominika Srbová a Honza Morávek. Pan Seidl se narodil v roce 1933 v Dolíně, odkud každý den musel chodit 3 kilometry do Slaného do školy. Dětství prožíval jako vesnický kluk, měl i partu kluků, se kterou chodili krást hrušky a jablka. Prostě nádherné dětství, jak sám popisuje. Pak nastoupil na střední školu v Chomutově, kde studoval obor elektrotechnika, kterému se věnoval po celý život. Sám se účastnil převozu děkanského kostela v Mostě, měl na starosti elektročást. Viděl tady mnohé podrobnosti, které byly veřejnosti utajeny. Třeba, že se na přesun kostela přijela podívat i japonská delegace. Někdy mu dal otázku, zdali by něco podobného hodlají udělat i u nich v Japonsku, ale oni řekli, že je to sice monumentální počin, ale že Japonsko je chudá země a nemají na to tolik peněz. Nebo třeba, že se pod kostelem nalezlo mnoho vykopávek a lebek. Asi tam dřív stálo pohřebiště. A třeba i to, kde kostel musel jet pomaleji a kde rychleji. Mě osobně nejvíce zaujalo to, že lidé nechávali na kolejích mince, které si pak zanechávali jako památku na přesunutý kostel. Pan Seidl si Starý Most velice oblíbil. Nejvíce se mu však líbily tehdejší 3 náměstí a divadlo díky jeho akustice. A dokonce i pomáhal zavádět televizní signál z Prahy sem do Nového Mostu. Celým životem ho provázela touha cestovat a proto, když měl volno, tak cestoval. Procestoval skoro celou Evropu a byl také v asijských státech, jako je Irán a Irák. Kam se chtěl dostat a také se mu to splnilo, byla Bajkalsko-Amurská magistrála. V té době bylo skoro nemožné se tam dostat. Přístup tam měli pouze archeologové a geologové a jiní vědci. Za nejhezčí místo pan Seidl považuje rodnou zemi, ale na pomyslném druhém místě je Gornigrad ve Švýcarsku. A co se mu tam nejvíce líbilo? Již od malička měl rád hory a přírodu celkově a to se mu líbilo i tam. Děkujeme vám za pozornost. Tento projekt se nám velice líbil, protože byl velice naučný, ale nešlo by to bez našeho pamětníka. Pane Seidle, přijměte prosím menší poděkování.